Je. Prosím, někdo mi dejte nějaký peníze. Jsem hrozně chudej. Pane, prosím, zastavte. Dobrý den. Prosím, peníze nějaký. Peníze, počkejte, já si jdu do auta, tak, dobrý. Děkuji moc, pane. Je tolik. Děkuji moc. Něco si dobrýho kup. Děkuji, pane, moc děkuji. Nemáš zač, chlapičku. Ahoj. Nashledanou. Můžu si jít najíst. Jsem hrozně hladový. Hrozně napapanej. Ale ono to dlouho nevydrží. Já potřebuji víc papání. To je hrozný. Kež by to auto nepřejelo moje vodiče. Je to ten pán? Pane, můžu ještě peníze? Mám pro tebe lepší nápad. Ty máš rodiče, nebo ne? Ne, ono je přejelo auto. Aha, to mě mrzí. A co říkáš na to, kdyby si tě vzal domů? A bydlel bys jako normální každý dítě. Ano, pane, to by jsem byl fakt moc rád. Já. Tak dobře, tak pojď. Tak jo, pane. No, ale nejdřív sedni do auta a pojedem koupit něco k oblečení a pak pojedem si dát něco dobrýho, jo? Ano. Tak dobře, tak pojď. Takže tady si vyber, co budeš chtít. Tak jo. Tohle je dobrý. Jo? Wow. Supreme. Hotovo, pane. Můžeš mě říkat, nebo počkat, jak se jmenuješ? Tobiáš, aha. Tak tady to zaplatím a můžeme... když jsem byl ještě bohatý, nebo bohatší, tak mi lidi říkali Toby. OK, tak já ti budu taky říkat Toby, jo? Tak jo, pane. Můžeš mě říkat třeba tati. Tak jo, tati. Anebo mě můžeš říkat jménem. A jak se jmenujete, pane tati? Já se jmenuju... Jsi zvědavý? Jsi zvědavý? Vy jste nějaký Turek? Ne. Já se ptám, jako jestli jsi zvědavý jako na jméno. Jo, jsem zvědavý. Tak počkej, běž si sednout, já to tady zatím zaplatím. A pane, vy jste jako bohatý? Já jsem docela bohatý. Jo, kolik máte peněz? To se neříká. Tak jo. OK, tak se najes a pak pojedem domů. Ňom. A to papáno. Tenhle rok jsem se tak moc nenapapal.
Jak dlouho vlastně žil jsi na ulici? Hodně dlouho, hodně. Moje rodiče nemohli zaplatit dluhy, tak nás vyhodili na silnici a neměli jsme žádný peníze na to vůbec. Protože rodiče dostali padáka v práci. Jo, to se nenašli novou práci jako? Ne, oni nebyli moc dobrý. Aha, tak vás? Tam hlavně na dveřmi. Nikdy jsem nebyl v takovém luxusu. Tak vítej u mě doma. Wow, všechno píly a moderní. No a chceš ukázat svůj pokoj? Ano, pokojíček. Tady, jo, počkej, jo, tady. Tady máš svůj pokoj. Celá postýlka pro sebe. Už nic tvrdýho, já. Ok, tak asi už dobrou. Jo? Aha, tak jo, dobrou. Dobrou. To je snad sen, jo. To už je ráno. Ještě takhle hezky jsem se dlouho nevyspal. Jdu se kouknout, jestli ten pán je dole. Pane. Dobré ráno. Dobré ráno. Co by... Můžu prosím vědět, už jak se jmenujete? Jo, já jsem ti vlastně neřekl. Já se jmenuji Lukáš, nebo Lukas. Můžeš mě říkat, jak chceš. Wow. Třeba Luka. Tak to je hustý. Vy jste jak nějaký cizinec. Proč? Já nevím. Vypadáte tak. Vypadáte jako cigán. Že? Ale nic, pane Lukáši. No, sedni si tady ke stolu a sněz to. Ty jo, wafle, ty já miluju. Jo, to je dobře. Mňam. Takové papáj. No, hotovo. Tak dobře, tak kam chceš něco jít koupit? Třeba nějaký oblečení? Ano. OK. Já si zabou auto dveří. Ježišmana. Já, auta. Já se těším. Tak jedem. Co budeš chtít koupit? Já vůbec nevím. Kam teda jedem? Já nevím. Tak víš co, tady zastavíme Tobíku. No. Tak jo, pane Lukáši. A půjdem, víš co? Ano. Ukazoby, no. Já dneska mám jít k zubaři, ty asi nevíš, co to je zubař, ale to je jedno. Tam ti prostě se kouknu do pusy, jaký máš zuby. A ty bys tam šel... Maminka mi kdysi říkávala, že vytrhávají zoubky. Ale to jenom když je máš špatný. A mám tady počkat? Jo, nahoru. Ty půjdeš taky. Cože? Ale neboj se, chvilku tady počkáme. A tak půjdem. Tak jo. Já nechci na řadu. Tak. Dobrý den. Další. Ty seš tady k Lukasovi Vlčkovi. Ty jsi
Ano. Že? A já neznám jeho příjmení, ale jmenuje se prej Lukas. OK, tak ty seš Tobias? Ano, Tobias a příjmení je Burian. OK, tak pojď za mnou. Co mi budete dělat? Neboj, to nic není. Tak jo, tak si tady sedni, tam lehni. Tak. Oni mi vytrhnou zuby. Neboj. Jo. Jak koukám, tak se v životě nebyl zubaře. To bude těžký, tak já tě prohlídnu. Já jsem dlouho nečistil, já byl na silnici. Teď udělal takový rentgen, vypadá tak foťák, ale nebude to foťák, nebo jako takový foťák, ale pak to dáme do rentgenu. Tak třeba, abys vycenil zuby. Tak. Okay. To by bylo. Tady počkej chvilku, no už já tady to dáme do systému. Už to bude. Dobrý. Tohle za chvilku vyjde rentgen a já si to ještě tady prohlídnu. Tak. Tak, no, máš hodně špatný zuby. Já vím, já nečistil, protože já na silnici byl a tam neměl kartáček jsem. No, ale mám zase ještě zprávu jednu pro tebe a asi lepší, že za chvilku ti ještě vytrhne nějaký zub, to není moc dobrá zpráva. Cože? A to jsem myslel, že moje máma říkala lež a ty pala na pravdu. Neboj. Ale vyrostou ti ještě jedny. Jo. Oni budou velký jako já za pár let. Ne, budou úplně stejně velký, jenom budou mít kořeny pořádný. Ale já chci být jako goblin. Ale musíš si čistit zuby a pořádně. Ach jo, pane doktor. Jináč to nemá cenu. Mane, já už chci jít. No ne, ještě vytrháme zuby. Ne. Jde. Tak dobře. Tak. Jde, čau, tobě. Už mě sem nikdy neber. Už je tady nikdy neber, víš, jak to bylo hrozný. No, dobře, pojď. Slyšel jsem od doktorky, že jsi hodně zlobil. Já? On mě zlobil, on mě trestal. Nemohl tě trestat. Sakrysa. A nefňukej furt. Strašně už. Vy mě nevašovat. Buď ticho už. Ty vůbec bral? Dělej, jdu ti zapsat do školy. Budeš chodit do školy. Už buď ticho. Nebo budeš brečet. Dost, teď dělej ostudu furt. Co myslíš? Tak jo. Tady, jo, počkej potom. Tady počkáme, že jo? Aha. Tady počkáš a já jdu za paní učitelkou. Tak Buď tady, jo. Safi. Jo. To vedeme, pane.